Ahoj, já jsem Honza Benda a tohle video natáčím proto, abych dostal do světa informaci, že začínám připravovat dvouletý výcvik integrativní psychoterapie poučené všímavostí. Předpokládám, že tento výcvik by mohl začít v roce 2025. Pokud vás to zajímá, sledujte dál. Výcvik je zamýšlený jako postgraduální, zaměřený na osvojení si nových terapeutických technik. Je určen aktivně praktikujícím psychoterapeutům s již ukončeným několikaletým psychoterapeutickým výcvikem, kteří mají zájem o využívání všímavosti a soucitu v individuální integrativní psychoterapii. Integrativní psychoterapie poučená všímavostí vychází především ze tří zdrojů. Ze SATI terapie, tedy terapie všímáním, kterou u nás v 90. letech vyučoval Mirko Frýba, z Peso-Boyden psychomotorické terapie a z terapie zaměřené na emoce, jejímž hlavním autorem je Les Greenberg. Obsahem výcviku bude jednak seznámení se s teorií integrativní psychoterapie poučené všímavostí, tedy především s originálním fenomenologickým modelem maladaptivních schémat, s významem a metodami rozvíjení všímavosti a soucitu k sobě v individuální psychoterapii, a s nejdůležitějšími mechanismy psychoterapeutické změny. Hlavním cílem výcviku pak bude osvojení si techniky ideálních rodičů při práci s individuálním klientem. Kromě techniky ideálních rodičů se zcela určitě naučíme také techniku focusingu a bude-li to účelné, možná se stručně seznámíme i s technikami krocení démonů v nás a s dialogem s prázdnou židlí. Předpokládám, že výcvik bude rozložený do celkem 10 setkání v průběhu 2 let. První rok výcviku bude obsahovat především sebezkušenost. Druhý rok pak především nácvik terapeutických dovedností a supervizi. Protože o první běh tohoto výcviku bude nejspíš značný zájem, budu pravděpodobně nucen mezi zájemci vybrat a nebudu moci přijmout každého. Základní podmínky přijetí budou přitom v zásadě 4. Za prvé, aktivní psychoterapeutická praxe, to znamená, že účastník výcviku již pracuje jako terapeut s individuálními klienty. S tím souvisí za druhé možnost pořizovat videozáznamy vámi vedené terapie pro účely supervize. Pokud si nejste jistí, že budete schopni a ochotni natáčet vaší práci s individuálními klienty, a prezentovat tato videa před kolegy, do výcviku se nehlaste. Supervize vaší práce prezentované prostřednictvím videonahrávek bude důležitou součástí výcviku. Věřte, že díky této supervizi se hodně naučíte a dále rozvinete své klíčové terapeutické dovednosti. Za třetí, měli byste mít již ukončený nějaký víceletý psychoterapeutický výcvik a za čtvrté, mělo by vám být minimálně 30 nebo více let. Páté kritérium není podmínkou. Budete mít ale výhodu, pokud jste absolvovali nějaký týdenní, desetidenní nebo třeba měsíční intenzivní retreat meditace Vipassana. Zkušenost s intenzivní meditací při práci s klienty určitě zúročíte. Podrobnější informace o výcviku, včetně ceny a termínu jednotlivých bloků, plánuji zveřejnit během podzimu 2024 na stránkách mindfulness.cz. Pokud nechcete, aby vám tyto informace unikly, tak sledujte facebookovou stránku mindfulness.cz. Na stránce mindfulness.cz bude probíhat také přihlašování prostřednictvím formuláře, který se tam objeví. Prosím, kvůli výcviku mi nepište. Momentálně jsem naprosto zahlcený dopisy čtenářů, posluchačů a zájemců o psychoterapii a nemám kapacitu vaše zprávy číst ani na ně reagovat. Děkuji za pochopení. Na výcvik se můžete připravit nejlépe tím, že si přečtete knihy Všímavost a já a Všímavost a soucit se sebou. A pokud je již máte obě přečtené, stáhněte si zdarma knihu Maši a Gregora Žvelcových Integrative Psychotherapy,
která je na stránkách nakladatelství Routledge přístupná v režimu Open Access. A nebo si kupte knihu Maria Salvadora Beyond the Self. Můžete si samozřejmě poslechnout také řadu rozhovorů se mnou nejen o psychoterapii na Spotify. No a zkoukněte také můj YouTube kanál, kde najdete celou řadu videí o všímavosti, soucitu i psychoterapii. Tak to je zatím všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji vám za pozornost a prosím, nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.